Zdravím z lesa, na potřetí už, protože unikám před střelbou na prasata. Byl jsem kousek od cedule, jsem si říkal, že to bude v pohodě, ale střelba byla blízko, tak jsem odjel jinam úplně do jiného lesa. Tam jsem zase slyšel jako na haňku, ale z amplionu, jestli dneska to dělají, nevím. Jako když jde dav lidí prostě někde na Pováclaváku, hrával asi ženský, dětský šel, jaký fakt se to blížilo, pak to najednou stichlo, jako když někdo vypne, tak jsem ustoupil radši. A teď jsem třetím lese, tady snad nevím, kdyby zatím je tu ticho, tak se budu snažit natáčet co nejrychleji. Já jsem si sem vzal nůž, který jsem si koupil před Ježíškem už. Mám ho asi měsíc, můžu říct. A sice tady ten nůž od firmy Condor. Jmenuje se to Condor Sport Xero Dart Knife. Je to celý název, jo. On dělá takovou tu sérii, to Sport Xero, a tady to Dart a jiný má jako přídavky Dart. Ježišmarja, nevím, co to přesně znamená. Díval jsem se do... Není to podstatný, prostě může si to každý najít, nebo angličtinař to přeloží. Je to takový nůž, jako by někdo řekl kuchyňák, ale mě tam zaujala ta křivka toho ostří a té ručky, že je to jakoby nad tím, a to vždycky řeže dobře v kuchyni, a to jsem se nezmejil. Čepel má 11,5 cm a je to dělaný ze Sandviku 14C28N. Jo, plný, já říkám z toho 14. Jo, má to plochý výbor, zakončený opravdu na Condor drobnou fazetkou. Já nechci Condor podceňovat, ale vždycky to dělá trošičku od security věci. Ten už je propracovaný, já potom ukážu zblízka víc, opravdu do detailu, dá se říct. Já jsem natočil, na konci videa bude takový, jak jsem mu slíknul tu ručku s mikarty, co má, to má mimochodem 12 cm, ono to záleží, jestli to měříte tady, nebo jako tady, nebo tady dole, 11,5 až 12 cm. Tloušťka materiálu jsou 3 mm a to mi zaujalo taky, protože dneska většinou se dělají silnější, že jo. Nabroušený od firmy byl solidně, ale ne na 100%. Já jsem se snažil si to navrousit podle sebe. Nebudu říkat, že brousím na 100%, ale zase, ale jo, budu to říkat. Pro mě jsem si to nabrousil na 100%, jo, na šmirglech a malinko jenom, protože to mělo jíst trošku jakoby ty zoubky tady, ale řezalo to v pohodě taky. A má to zvláštní prostě ten úhel, opravdu to byste museli vzít do ruky. Já jsem předesílám, že teda ten nůž pravděpodobně pustím do světa, ale z důvodů finančních, ne z důvodů, že by se mi nelíbil. Naopak mě zaujal, protože já jsem si myslel, že to bude, já jsem udělal podle obrázku, že to bude jakoby odfláknutější, protože Condor některé ty věci ještě nedotahuje do konce, ale tady u toho si nechal záležet, asi se vylepšuje opravdu. A nějaký ten návrhář Jason Braden, myslím, že se jmenuje, nevím, neznám, hleděl jsem. Je to zajímavý tvar prostě, tady ten zhubek, nevím na co je, tady to má takový to žebro, jinak je to do plocha pěkně protažený, a ty 3 mm tloušky, ty jsou opravdu jako výborná věc. Pouzdro to má z kydexu, takovýho toho tenkýho. Oni někdy to dělají z takový hmoty, ono se to dá dost blbě poznat, tuto bych řekl, že je kydex a takový ten tenčí. Tady, když se to rozepne, tak to má suchý zip, no, tady tu dlouhou tu stranu, a dá se to prostě celý přehodit, že to máte pro praváka, pro leváka. Tady to má, jo, tady se to vyndá s tím, já to tady nebudu, protože jsem takový trošku nesvůj s tou střelbou. Tuto pokládám za trošku zbytečný. Odundá se to, vyndá se to, tady se to provleče a otočí se to na druhou stranu a zase se to provleče zpátky, zapne. Jo. Tady to má na takovou tu malé vazbu oka. Tady to oko jsem odpáral, protože ono to má podle mě jenom jakoby přiškvařený tady ty příční očka, ten nějak tady nedržel, tak jsem to odpáral. Říkám, mám to pro praváka, pro leváka teda, drží to tam pochopitelně dobře, je to ještě dost krátký tady to, se to časem vytáhne to očko, a to jsou takový detaily, na opasku sedí v pohodě. Je to prostě kydex, dalo by se i kožen pouzdro, a já teďka nějak třeba tu v těch počasích zimních nebo v těch deštích se dá říct, že ten kydex je dobrá volba, to si myslím.
ten nožík jako prostě mě zaujal, opravdu padne do ruky, není nějak silný nebo tak, jo, ta ručka, ale mě se to drží v ruce, musel bys to mít v ruce, jo. Já jsem z toho měl malinko obavy, když jsem to viděl na videu jenom, říkal jsem si 2600 nejsou malý peníze, ale zase pro člověka, který hledá něco takového praktického, je to na dřevo samozřejmě, no. Já jsem ho teda, jak jsem říkal, přebrousil trošku, ale jako nebyl špatně nabroušený, to se nedá říct, ale nebylo to na 100% podle mýho, jo. Já neříkám, někdo by řekl, kdyby měl můj nůž, tak není na 100% podle mě, si to brousím tak, abych já mohl říct, že jsem spokojený na 100%, jo. Prostě potraviny to řeže výborně a nedalo by asi moc práce z toho udělat konvex, protože je to opravdu do tenka vytažený silový řezání. Ono tam při tom broušení stejně nic jiného nezbyde, než že se to začne pohupovat v tom konvexu trochu. Jo. Tam je to dáno tím, že je to tenký ten materiál a tam s tím nic moc dělat nebude jiného. Zachovávat tam fazetu nějaký úhel by bylo celkem si myslím zbytečný, takže jsem to dělal v ruce, jsem to stahnul prostě na šmirglech. Myslím si, že kritici mi sice zkritizují se, ale kdo si to vezme do ruky potom někdy nebo u mě, když jsou nějaký návštěvy, tak mají možnost si to vyzkoušet. V ostrou hranu to má nahoře zase na škrtání. Jako, když to škrabe, jestli to má tady ten zoubek na lepší škrtání, nevím. Na to jsem nepřišel nikde. No, ten už moc nikde vidět není. Myslím, že ve videu ho má akorát ten Američan, nevím. U nás určitě ne teda. Takže jsem si říkal, byl jsem na to zvědavý prostě, na to držení, na ten úhel. A říkám znova, do kuchyně nebo na potraviny vůbec jako naprosto perfektní, na tu ostatní práci taky. Není k němu co dodat dalšího. Ty střeva pod tou ručkou uvidíte, žádný zázrak tam není. Ale někoho to třeba zajímá, jestli to je nějak odlehčený nebo není. Kupoval jsem ho na tom Knajštoku. Knajštok je taková méně známá firma s nožema a myslím, že má i nějaký jiný zboží, nevím. A prostě jsem si to zadal do vyhledávače a vylezl mi tam jediné tuta firma, že ho mají. I ty ostatní, co berou od výrobců ty Condory, tak to tam neměli, nevím. Možná, že to tam mít budou za chvíli, ale teď momentálně, tak měsíc před těma Vánocema jsem ho našel jenom tady. Tady to má logo Condor a myslím, že tam je Salvador. No a číslo materiálu tady na noži nikde není, 1428N, není nikde napsáno. To je ocel vyhovující, nerezové, solidní, no takovýhle už postačující, naprosto si myslím, jak říkám, i ta cena těch 2600 v dnešní době, pořád ještě, včera jsem se díval po novém roce, ještě tam mají pár kousků, asi nevím. No já jsem říkal, z ekonomických důvodů ho budu pouštět, já nevím, za 2200 s poštou, protože nic mu není, zkoušel jsem ho v kuchyni, zkoušel jsem s ní řezat, přebrusil jsem ho, aby řezal takhle, kdyby ho náhodou prodal, aby nový majitel nemohl říct, že jsem mu prodal nějaký kopyto. Není tam moje kopyto konvex, je to opravdu fazetka, jo, taková, vidíte sami. Doufám, že to je vidět teda. Do špičky vytaženej, jako opravdu na Condor výborná práce, to se nedá říct, jo. Tři milimetry je výborné pro mě teda na takovýhle věci, ta tlouška toho nože, protože i když je to tažený ze zhora jako dostracená téměř, nebo dostracená do té fazetky, tak mohlo by to být třeba ty 4 mm, ale jako takhle, tak jak je to opravdu vyhovující.
tady ta, já jsem si říkal, je to dost úzká ručka, jsem si myslel, ale pak se to drží dobře. Tady to já mám docela rád, když je to jenom jeden ten zub. Ruka z toho nespadne, ještě bych tady možná udělal takový čojlík, jo, protože když jsem to brusil na těch šmirglech, tak mi to bralo tu hranu, mi to drželo toho na tom hranu, toho šmirglu. Nemá to žádný spacer, podložku, je to prostě černá mikarta přišroubovaná na tom řapu. Takže ten už od firmy Condor Sport Xero, Xero Dart Knife, jo. A teď já ještě mám jeden nůž, když budete mít trpění chvilku. Sice mám tady, protože jsem s ním řezal jenom doma, nebo řezal doma, ukazoval jsem ho doma. To je tady ten nůž, který jsem představoval, to už je nějaký přes měsíc, jo. Je to Ganzo, za těch 500 zhruba, tam mi někdo napsal, že nějaká, byla to napsána paní teda, já nevím, já už dneska nevěřím, no hrozný věci, sice krátký, ale urážko nějaké velké, že oni vůbec lidi píšou příjemné věci, teď mi jeden pán napsal na tu, jak jsem dělal ten, jak jsem se nudil na z té flašky ten, tak jsem opravdu si říkal, že to nevyhodím. Měl jsem to hotový za 5 minut, tak jsem to natočil, že si myslel v první chvíli, že jsem se zbláznil, když jsem to natočil. No tak ať si to myslí, no tak já mu to neberu, já jenom ukazuju tam tý paní taky, která mi tam psala ze Slovenska několikrát takový, prostě, že to je něco strašného, co ukazuju, že tomu nemůže nikdo věřit takovým věcem a to. Jo, o tuto množí, že to je, jsou to nějaký sračky komerční, které nikdo nechce a že tovar neprodej, nepredajný tovar, tak nepredajný tovar jsem mi zkázal, byl v prdeli za pár dní, že na výstavě už myslím, že pan Carbo říkal, že už na výstavu žádný nevzal, protože neměl a doteďka je tam, že už zatím není, jako, takže asi to je predajný, ale když dneska nevíme, kdo s váma mluví. Já jsem paní napsal, jestli je on, nebo ona, nebo to. Protože já nevím, co je. To, že má jméno ženský a nic víc tam nemá, to nic neznamená. Že? Ale na to, jak se srala do nožů, to mi řekl, že to byl nějaký chytrý mužský. Nevím. Takže ukazuju teďka tu ten nepredajný nůž. Ako reže. Reže výborně, samozřejmě. A já si myslím, že predajní je dost, bude dobře, že pokud nějaký ještě bude další, jo. Další nůž, který prostě mě zaujal a ten teda si nechám, protože opravdu je fajn a neříkám, že tuto není fajn, ale tuto nůž, kdybych někomu prodal za, když stál 500 novej za 400, tak to zase nějak nezbohatnu. Říkám znova, tu jest ten budu pouštět jako za těch 2200 spoštovat nežeru. Tak ho z finančních důvodů říkám to na rovinu, jo, protože je nový rok a spousta věcí je jinak, než bylo před měsícem, co si budem povídat, tak to takhle beru a říkám to tak, jak je to. Takže to jsem trošku odbočil, ale odbočil jsem jen tak, abych ukázal. Nebudu ukazovat nějaké další věci s ním, samozřejmě ani s jedním neštípu. Štípalo by to jeden jako druhý, to je vám snad jasný. Oheň by to taky škrtalo. No a s potravinama, to jsem tu ten ukazoval a tady ten možná ukážu taky, ale je jasný, že tady ten plochý výbor s tou malou fazetkou, že jako ty potraviny řeže naprosto perfektně, takže to by tak bylo asi nic mě jiného nenapadá z dnešního dne, takový uchvátanýho, zatím je klid, rozhlížím se, ne, jestli se někde neblíží, buď postřelený prase, nebo, ale to bych slyšel, je absolutně ticho. Já těším se s váma zase u dalšího videa, nashledanou. Takhle to vypadá
v střevech. Tak já se připravím na malou úpravu. Ty mám loctite, nebudu to lepit k tomu, tomu řapu pochopitelně, ale zakapu loctitem ty dírky, aby to drželo utažený, ale dalo se to někdy sundat. Tahnu. Tak, to je všechno. Takže jste viděli, jak vypadají útroby tady toho nože pod těma příložkama. Kapku jsem to přebrousil. Nebo dvě kapky, ale víc ne, na šmirglech, protože to bylo naostřený. No, já jsem těch nožů tady od té firmy Condor měl už v ruce víc, tak nejsou všechny úplně 100%, ale jako dá se. Takže jsem tady to přejel a než ho vezmu ven, tak lehce sprzněný. A to teprve možné bude, protože na tu tam byl konvex, ale byl by to možná zbytečný, protože je opravdu docela tenký. A když to vezmu párkrát na těch šmirglech a položím to víc, než je tady ten úhel, tak není třeba ani z toho dělat nějaký konvex, protože ten tam vznikne sám od sebe. Takže takhle se dá naostřit. Když říkám znova, nebyl úplně tupej od přímo od té firmy.